Hodiny za zavřenými dveřmi dnes v Brně jednali předsedové obou republikových parlamentů Milan Uhde a Ivan Gašparovič. Konflikt v Bosně a Hercegovině zatlačil do pozadí původně plánovaná témata na zasedání šéfů států, vlád a ministrů zahraničních věcí Středoevropské iniciativy. Světový tisk dnes reaguje na abdikaci prezidenta Václava Havla. Rada bezpečnosti se v noci na dnešek shodla na dohledu mírových jednotek OSN nad těžkými zbraněmi v Bosně a Hercegovině. Dobrý večer, vítám vás u sledování sobotního deníku Československé televize. Za současné komplikované vnitropolitické situace se dnes v Brně sešli předsedové obou národních rad Milan Uhde a Ivan Gašparovič. Cílem jednání byla koordinace dalších kroků při řešení státoprávní krize. Po téměř tříhodinovém jednání za zavřenými dveřmi se oba představitelé setkali s novináři. Tak jsme rokovali o problémoch, které můžou nastat v otázkách ekonomických, v otázkách při názore uplatnění referenda a určitého dátumu konečného rozhodnutí. Ivan Gašparovič předal předsedovi České národní rady deklaraci o svrchovanosti Slovenska a návrh textu slovenské ústavy. Pro nás bude v našich odborných komisích, v našem odborném prostředí dobrým vodítkem a já jsem vděčen, že tento text mi pan předseda přivezl. Milan Uhde předal svému partnerovi usnesení České národní rady o vytvoření komise pro jednání se Slovenskou národní radou, podle kterého se do 30. září musí rozhodnout o podobě příštího státoprávního uspořádání. Vzhledem k potřebě intenzivního jednání se oba předsedové dohodli na dalším setkání 27. července za účasti místopředsedů v Bratislavě. Již dnes se shodli oba na tom, že nesouhlasí se současným stavem státoprávního uspořádání. Obidva jsme se shodli v názore v tom, že zatiaľ to nemôže byť spolkový systém republiky. Ja bych tomu dodal ešte své. Jestli pan předseda Gašparovič říká, že jsem řekl, že s dnešním státoprávním uspořádáním nesouhlasíme ani my, je třeba k tomu dodat na vysvětlenou, že nejde o primární nesouhlas, nýbrž o to, že respektujeme, že toto státoprávní uspořádání nevyhovuje našim slovenským partnerům. Jestli to dobře chápu, vy jste se neshodli na prostředcích, jakých dosáhnout společného cíle. Co je tím společným cílem? Společný cíl je prostě mezinárodně právní subjektivita při zachování toho, abychom prostě jako společnost prosperovali. Ty prostředky, které k tomu vedou, si slovenská strana představuje tak, že bychom z dnešní federativní podoby státu mohli přejít na určitou podobu toho, co pan předseda Gašparovič nazval soustátím. Možná na jakousi modifikaci konfederace. Naše představa je stále ta, že je třeba uskutečnit rozdělení a potom teprve tyto rozdělené subjekty mohou hledat určité vazby, určité způsoby, jak spolupracovat úže, než spolupracují běžně sousední státy. Ta tříměsíční lhůta má za cíl najít a schválit řešení toho, jak tyto dva problémy prostě vhodným způsobem řešit. Pane doktore, ve včerejších událostech, komentářích prohlásil předseda federálního shromáždění pan Kováč, že federální ústava předpokládá přijetí ústavy České a Slovenské republiky. Je toto tvrzení v souladu s ústavou? To je nepochybně v souladu s ústavou. U nás vznikla federace doslova zhora. V roce 68
jsme byli ještě stále unitární stát od roku 1918. Bylo rozhodnuto změnit, transformovat ten stát na federativní stát se dvěmi subjekty a stalo se tak ústavou federace. Nestihli se a nepřijali se ústavy republik. Takže ta ústava federace je trochu anomální a vnitřní poměry, ústavní poměry obou republik, to jest jejich orgány, jejich parlamenty, jejich vlády, jsou vlastně upraveny a jejich postupy ve federální ústavě. Proto v přechodných a závěrečných ustanoveních platné federální ústavy je článek 142, který stanoví, že tyto vnitřní ústavní poměry republik se tou federální ústavou řídí až do té doby, než si republiky přijmou své ústavy. To se už ovšem z důvodů, které známe, nikdy nestalo. Včera také současně prohlásil premiér Mečiar, že ústava federace bude působit na Slovensku do té doby, než ztratí účinnost. To je dnem, kdy vstoupí v platnost ústava Slovenské republiky. Je i toto tvrzení v souladu s ústavou? Tak to už je pro mě velice obtížné používat jaksi termíny, které snese obrazovka a mikrofon. Je to skutečně prohlášení do jisté míry zpozdilé. Pokud by se stalo, že by jedna z republik prohlásila, že tím, že si přijímá svoji ústavu, přestává platit federální ústava na jejím území a federální zákony, pak to je klasický neústavní způsob, jak tuto federaci rozbít. Je to totiž interpretace toho článku 142 odstavec 2 ústavy, která je nepřijatelná. Přijetím české ústavy nebo přijetím slovenské ústavy nemůžeme v žádném případě tvrdit, že pozbývá platnost nebo účinnost pro území této republiky federální ústava. Pozbývá účinnost pouze ta pasáž federální ústavy, která jí do toho mluví, to znamená, která upravuje její vnitřní poměry. Je nepochybné, že každá z republik si může ve své ústavě vnitřní poměry, třeba názvy orgánů, upravit podle sebe. Může i zřídit funkci prezidenta, ale nemůže jednostranným aktem změnit nebo zrušit poměry federace, včetně toho, že jí nemůže sebrat žádné kompetence. Také dnes přinášely světové agentury ohlasy na abdikaci prezidenta Václava Havla. Komentáře pro nás zpracovali naši zahraniční spolupracovníci a zpravodajové. Dnešní britské noviny přinášejí o včerejších událostech v Československu rozsáhlé zpravodajství, ale minimum komentářů. Očividná je zejména nepřítomnost britských názorů na bratislavskou deklaraci. Pokud jde o Václava Havla, v dnešním vydání deníku Guardian o něm vyšla stať středoevropského specialisty listu Michaela Simonse. Simons věcně rozebírá období Havlova prezidentství a sarkasticky se zmínuje o tom, že kromě slovenských nacionalistů mají na Havla negativní názor také kubánští komunisté. Jejich oficiální orgán Granma ho totiž označil za, cituji, odmítnutou a ignorovanou přechodnou figurku. Na rozdíl od kubánského komunistického orgánu Michael Simons v dnešním Guardianu soudí, že Havel se vrátí, ale asi do menšího prezidentského křesla. V souvislosti s udalostiami mezi Prahou a Bratislavou nehrozí Evropě nová vojna. Tak začínal jeden z několik desiatok komentárov v německých masmédiách za uplynulých 24 hodin. Kým analýz, reportáží a komentárov je veľa, reakcií politických osobností naopak minimum. Včerajšie rozhodnutie SNR sa v Nemecku všeobecne označuje za akt politický, nie však ústavný, ktorý by znamenal vznik nového suverénneho štátu. No roztrhnutá československá zástava alebo mapa rozdelenej republiky, objavujúca sa už pravidelne za moderátormi, naznačuje, podobne ako myšlienky v komentároch, že federácia v starej podobe nevydrží. Napriek tomu nemeckí komentátori uvádzajú, že dvere k rokovaniam o novej forme spolužitia Čechov a Slovákov sú stále pootvorené. Dnešný poľský denník Žičie Varšavy v komentári na titulnej strane píše o včerajších udalostiach u nás okrem iného. Je to rozhodné a jednoznačné vyslovenie sa federálneho prezidenta proti koncepciám akéhosi kompromisu vo forme bližšie nedefinovaného zväzku dvoch štátov. Takéto koncepcie boli propagované slovenskými vodcami. Skutočnosť sa ale nedá oklamať a to sa hodí na Havlovo gesto a je to určite pravda. Lenže hľadiac na udalosti posledných týždňov v Prahe a Bratislave, natíska sa neodvratné porovnanie s partiou pokera. Len či sa neukáže, že túto partiu vlastne všetci prehrali. Uzaviera dnešné Žičie Varšavy.
každodennom živote sa stále znovu potvrdzuje, že rodičia majú voči svojim deťom často väčšie nároky a očakávania, než sú tieto schopné splniť. Zrejme to platí aj v politike a hospodárstve a ak to aplikujeme na krátku, no intenzívnu minulosť Vyšehradskej trojky, potvrdzujú sa počiatočné rozpaky z jej zrodu aj pri pohľade na hodnotenie povolebného vývoja a perspektív Československa. Namiesto toho, aby ako to bolo dohodnuté na jar v Budapešti, vznikla od 1. júla tohto roku zóna voľného obchodu medzi Poľskom, Maďarskom a ČSFR, sústreďuje sa pozornosť ekonómov a diplomatov na prípadnú ďalšiu existenciu či transformáciu trojky. Ako dala Budapešť nedávno najavo, vyšehradskú spoluprácu obohatenú o Bratislavu si predstaviť dokáže, no bez Prahy údajne nie. V tomto svetle sa dajú očakávať aj reakcie vedúcich maďarských politikov na najnovší vývoj u nás. Dnes a zajtra sú však stále na viedenskej schôdzke hexagonály. Ve Vídni dnes pokračovalo druhým dnem zasedání předsedů vlád zemí středoevropské iniciativy bývalé hexagonály. Na závěr vídeňské schůzky podepsali ministři zahraničí členských zemí mimo jiné i tzv. Smlouvu o ochraně před katastrofami, která by měla usnadnit předvídání nenadálých událostí technického nebo přírodního rázu. Dokument se netýká jaderných havárií. Po včerejším jednání ministrů zahraničních věcí pokračovalo dnes druhým a závěrečným dnem, a to schůzkou předsedů vlád vídeňské zasedání bývalé hexagonály, dnes již středoevropské iniciativy. Kromě změny názvu schválili delegáti nejen přijetí Slovinska a Chorvatska, ale překvapivě i Bosny a Hercegoviny. V souvislosti s kritickým stavem v této republice se shodli na textu deklarace, vyzývající Radu bezpečnosti a generálního tajemníka OSN, aby se všemi prostředky zasadili o zachování územní integrity Bosny a zajištění nutné pomoci jejím obyvatelům. Dalším tématem dnešní schůzky se stalo projednávání již z minulosti známých společných projektů. K jejich financování Evropskou bankou pro obnovu a rozvoj se však její přítomný předseda Jacques Attali vyjádřil poněkud zdrženlivě. Pokud jde o situaci v Československu, nevěnovali účastníci nijak zvláštní pozornost. Předseda federální vlády Jan Stráský vyjádřil přání, aby případný rozchod obou republik byl považován za dělení státu, nikoli za vznik nových státních útvarů. Už v úvodu se novináři dočkali malého překvapení, když na seznamu očekávaných hostů objevili jméno šéfa slovenské diplomacie Milana Kňažka. Jan Stráský k tomu řekl. Já jsem se to dozvěděl jen kuloárově, nemohu to komentovat. Slovenský ministr však nakonec přítomen nebyl. Československý premiér vyjádřil rovněž svůj názor na význam středoevropské iniciativy. Středoevropská iniciativa tím, jak přichází další členové, přináší další náměty, což může jaksi způsobovat větší prostor pro jednání, ale také může způsobovat větší rozptýlenost toho vlastního jednání. Já se obávám, že čím víc problémů se sem nese, tím vlastně to nepřispěje k růstu významu, ale stále ještě máme jistou naději, nebo jsou rozpracovány některé projekty, které nevypadají tak neživotně. Pětidenní cesta po zemích Blízkého východu, kterou dnes začal americký ministr zahraničí James Baker, by mohla, podle zahraničních agentur, přinést pozitivní výsledky ve vleklém izraelsko-arabském konfliktu. Agentura Reuters napsala, že je to možná před listopadovými volbami ve Spojených státech poslední zahraniční cesta amerického ministra, který by se měl údajně vrátit do Bílého domu jako zvláštní poradce prezidenta George Bushe. Rada bezpečnosti OSN vyzvala v noci na dnes všetky strany bojujúce v konflikte v Bosne a Hercegovine, aby striktne dodržiavali prímerie, ktoré bolo podpísané včera v Londýne. Napriek tomu, že boje v Sarajeve zaznamenali v noci na dnes menšiu intenzitu ako v uplynulých dňoch, obyvatelia mesta zostávajú skeptickí v názoroch na dodržiavanie dohodnutého zastavenia palby. Konvoj so 120 sirotami a bezprizornými deťmi vypravili dnes zo Sarajeva do chorvátskeho prístavu Split, odkiaľ by ich mali odviesť do Talianska. Na krátku schôdzu sa dnes zišiel britský minister zahraničia Douglas Hurd so srbským premiérom Milanom Paničom a prezidentom Slobodanom Miloševičom. Srbský prezident Miloševič vyjadril presvedčenie, že sa najnovšie prímerie v Bosne a Hercegovine bude dodržiavať, pretože sa na ňom dohodli všetky zainteresované strany. Doterajší tieňový minister financií John Smith sa dnes stal novým šéfom britskej opozičnej Labour Party. Na mimoriadnej konferencii tejto strany v Londýne ho podporila jasná väčšina, viac ako 90% delegátov. Smith nahradil odstupujúceho Neila Kinnocka. Najmenej 4 ľudia boli zabití a ďalších 15 bolo v Alžírsku zranených počas zrážok medzi poriadkovými jednotkami a ozbrojenými islamskými fundamentalistami. Útoky fundamentalistov, ktoré sú reakciou na rozsudky vynesené nad dvomi vodcami Islamského frontu spásy, prebiehajú nepretržite od stredy.
Miestom najostrejších bojov sa stalo hlavné mesto Alžír. Ďalšie boje však hlásia aj z Oranu, Batny a Konstantinu. Odstupující československý prezident Václav Havel měl dnes na Pražském hradě několik soukromých schůzek s představiteli KSČM, KDH a SDL. Jak sdělil prezidentův mluvčí Michal Žantovský, soukromá setkání měl Václav Havel i v pátek s reprezentanty dalších politických stran. Sluší se stisknout ruku na rozloučenou, řekl předseda SDL Peter Weiss před dnešní návštěvou u prezidenta Havla. Společné, byť vzácné chvilky s Václavem Havlem v politice označil za těžké a historické. Skandální lze označit průběh dnešního druhého sjezdu Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa v Brně. Dům stavbařů, ve kterém republikáni jednali, byl po celý den doslova obšancován soukromou ochrannou službou. Na příkaz vedení strany nevpouštěla do budovy nejen novináře, ale dokonce ani některé nežádoucí členy republikánské strany, včetně jednoho poslance federálního shromáždění. Otázka není snad postavená tak, jestli někdo je či není vpuštěn na sjezd. Ale tady se prostě vůbec ani nebere v potaz poslanecká imunita a vše, co k ní náleží. Jo. Přístup nebyl umožněn ani naší kameře. My jsme televize, my potřebujeme obrazové zpravodajství. Bohužel, nemáte přístup až po třetí hodině, až začne tisková konference. Důvod, proč nemáme přístup? Jasně, striktní zákaz naší organizace. Vše vyvrcholilo tím, že jsme nebyli vpuštěni ani na odpolední tiskovou konferenci, stejně tak jako řada dalších novinářů, kteří nedostali speciální pozvání. Přestože jsme oficiální tiskovou konferenci společně bojkotovali, získali jsme zajímavé informace i před budovou. Tu záležitost. Mimo jiné o tom, že republikáni měli mezi sebou rozpory i před volbami, ale nechtěli si kazit kampaň. Řada voličů i členů strany prý vidí zásadní rozdíl mezi republikánskými ideami a osobou pana Sládka, který drží pod pokličkou jak tyto rozpory, tak například financování a hospodaření své strany. Je ovšem otázkou, nakolik jsou tyto názory reprezentativní a co mohou ve Sdružení pro republiku republikánské straně Československa vlastně změnit. V Olomouci se dnes konalo jednání zemského sněmu hnutí za samosprávnou demokracii Společnosti pro Moravu a Slezsko. Jediným bodem programu bylo přijetí zásadního prohlášení k nově vzniklé politické situaci. Události včerejšího dne posunuly zřejmě faktickou existenci Československa do minulosti. Dozná v této souvislosti změn i vaším hnutím prosazovaný názor na způsob statoprávního uspořádání? My jsme tento státoprávní krok v podstatě očekávali. Včera jsem byl na privátní konzultaci u pana prezidenta v odpoledních hodinách s předsedy dalších parlamentních stran a domnívám se, že tento krok pouze byl logickým důsledkem těch státoprávních kroků, které mu předcházely. Z tohoto pohledu ale není důvod měnit to základní zaměření našeho hnutí. Dá se pouze říci, že se uspůsobí těm současným podmínkám, ale základ zůstává. Domnívám se, že nyní je velmi důležité, aby v té české ústavě, která se chystá, bylo hned deklarováno samosprávné postavení historických zemí, to znamená Moravy a Slezska. Nepřátelství a suchý boj o přežití. Těmito slovy charakterizoval slovenský premiér Vladimír Mečiar takzvanou tajnou zprávu české vlády. Bývalý český premiér Petr Pithart popřel, že by materiál, který je označován za katastrofický scénář české vlády, mohl kohokoliv opravňovat k podobným výrokům. Jaká je tedy skutečnost? Tohle je ona zpráva české vlády, o které se tolik mluví. To je ta tajná zpráva, ten tajný scénář, o kterém je řeč. Pane ministře, proč je tahle zpráva tak tajná a v čem je tajná? Každá vláda by měla mít pro případ nějakých nepředvídatelných situací připraven jakýsi scénář, který asi by měl ležet v trezoru. To, co já jsem našel v trezoru, tak tímto scénářem není. Je to v podstatě jakýsi soubor volných úvah, analýz rezortních ministrů nebo odborníků, co by nastalo v případě rozdělení státu, eventuálně jak se na toto rozdělení připravit. Zde jsou informace o hospodářských vztazích v různých oblastech, o výměně zboží mezi Českou republikou a Slovenskou republikou. Jsou zde úvahy o uspořádání měnových záležitostí a tak dále. Zde chybí jakákoliv syntéza těch materiálů a hlavně zde chybí jakýsi koordinační prvek té vlády a v každém případě zde chybí jakékoliv exekutivní rozhodnutí, co s tímto souborem materiálů. Shromáždit tyto materiály, což on učinil a opatřil je
tedy jakýmsi stupněm utajení, přísně tajné, některé materiály dokonce přísně tajné zvláštní důležitosti. Já trošku nevím proč, pan ministr tu není, nebo bývalý ministr tu není, je na dovolené v zahraničí, já nemůžu mechanicky ty materiály odtajnit, já potřebuji s ním mluvit a zeptat se ho, z jakých důvodů je takto utajil. Tohle, jak říkáte, je velmi kulantní, i když nejasné. Ptám se konkrétně, co je s otázkou Romů a s exodem Slováků žijících v Čechách na Slovensko? Já jsem ten materiál probíral, samozřejmě nikde jsem tam v podstatě nenašel nic, co by svědčilo o tom, že bychom chtěli Romy vyvážet někam na Slovensko. Zde je v pouze jenom jakési konstatování možnosti příchodu Romů ze Slovenska do Čech, tedy právě naopak. A samozřejmě o občanství v České nebo ve Slovenské republice zde jakési materiály jsou, vycházejí z těch zákonů z roku 68, kdy občan České republiky může získat občanství Slovenské republiky udělením, pokud má v Slovenské republice trvalý pobyt, který trvá alespoň 2 roky. Samozřejmě lze tento požadavek, od tohoto požadavku upustit. V České republice to ještě liberálnější. Právo na získání občanství má každý občan Slovenské republiky, který zde má trvalý pobyt bez omezení tedy té lhůty. A samozřejmě i od toho trvalého pobytu lze upustit. V tomto materiálu, můžu z něj citovat, je napsáno. Základem tedy by měla být zásada, že každý občan je občanem té republiky, na jejíž území má trvalý pobyt. Ovšem žádné násilné stěhování Slováků z Čech a Moravy na Slovensko a Čechů ze Slovenska nepřichází v úvahu. Do určité lhůty, a tady je dejme tomu 6 měsíců, by mělo být každému někdejšímu československému občanovi zachováno právo obce, tedy možnost zvolit si občanství druhé republiky. To je v podstatě jediný materiál, který jsem zde k této otázce našel, a ten svědčí o tom, že to, co tvrdil pan Mečiar o těch materiálech, není pravda, nebo pan Mečiar měl nějaké jiné materiály, které já nemám k dispozici. V tomto materiálu má být scénář, co dělat. Příští hodiny, příští den, příští měsíc, příští rok. Opravdu tam je? Ano, skutečně v jednom materiálu takový timing skutečně se nachází. Je to materiál, který se týká sektoru peněžního a který hovoří o tom, co učinit v případě náhlého rozdělení státu. Já z něj budu citovat: do 24 hodin se má rozhodnout o orgánu, který za českou stranu bude odpovědný za řešení měnové problematiky. A za druhé, v tomto 24-dnevné lhůtě zjištění odpovídajícího partnera na Slovensku a dojednání nezbytné koordinace nebo nezbytné míry koordinace. Do 48 hodin dohoda, případně nedohoda ze slovenskou stranu o koordinovaném, případně nekoordinovaném postupu v případě rozhodnutí o oddělení měn a pak mobilizace technických prostředků a lidí k zajištění zvoleného postupu. Do týdne zahájení oddělení měn zvolenou metodou, do měsíce vyřešit metodicky a pokud možno i prakticky problémy spojené s akcí ve všech druzích peněz. A v dalším časovém horizontu se hovoří o výrobě a zavedení nové tedy měny. Z tohoto materiálu naprosto patrné, že tento materiál počítá i v této oblasti s koordinací se slovenskou stranou, to znamená, nic česká strana tady jednostranně nevyhlašuje, takže i toto snižuje v podstatě tu politickou výbušnost tohoto materiálu. A tím už dnešní deník končí. Děkuji za pozornost a zítra v 19:30 se těším na shledanou.